Hezký víkend a vítejte na Mobilmány. Je tu týden mobilně 313, poslední díl před štědrým dnem, ale teprve před poslední v letošním roce. Filipe, ahoj. Ahoj, dobrý den. Taky se tak těšíš na Vánoce? Jde se netěšit vůbec na Vánoce? Tak někteří to nemají moc rádi, že jsou ty schony, teď ty nákupní horečky a tak, ale myslím si, že pak samotné ty svátky jsou velmi příjemné. Takže se těšíme, ale to neznamená, že bychom vás ochudili o novinky, jak ze světa mobilních technologií, tak i z produktových oblastí. Tématem týdne budou mobilní platby. Popovídáme si o tom, jak se dá platit mobilem a hodinkami a jak to bude vypadat do budoucna. Z produktů vám ukážeme dvojici nových sluchátek od společnosti Sony, která jsou určena hlavně pro použití se smartphonem. A hlavně pro lidi, kteří mají rádi růžovou barvu, ale dělají to i v jiných barvách. Ukážeme si nový chytrý náramek od Xiaomi, je to vlastně už jejich druhý náramek, jmenuje se Mi Band 1S a má srdeční monitor srdečního tepu. No a pak bude klasická mobilní pavalač, já jsem si vytiskl krásná tři technologická témátka. Já tu mám třeba konec jedné mobilní platformy, ale myslím si, že... Android končí. Ne, Android to není, myslím si, že to je platforma, na kterou nikdo úplně tak slzu neuroní, ale více se dozvíte za chvíli. Jsme rádi, že následujete, týden mobilně 313 právě začíná. Pojďme na téma týdne. Už před nějakými 4 lety se i v České republice začaly testovat mobilní platby. Ale už od začátku to naráželo na ten problém, že to byl jeden výrobce mobilních telefonů, jeden mobilní operátor, jedna banka, jedna karetní společnost a to se v praxi ukázalo jako naprosto neprůchozí záležitost. Posunuli jsme se někam? Posouváme se, ale posouváme se velmi zvolna a už tak jako čekáme to, jak když máš nohu na plynu někde na startu, třeba na červené, když stojíš a už čekáš jako na tu zelenou a ono pořád jako ne a ne bliknout ta zelená. Takže je to takové to vyčkávání ve startovních blocích. Já bych možná ještě na úvod jakoby ty mobilní platby, ono je to dost obecný název, protože pod pojmem mobilní platba si můžeš představit třeba platbu v nějaké aplikaci v mobilu, což vlastně zase až tak mobilní není, protože je to internetová online platba, ale že zrovna jsi v mobilu, to nemá až takový úplně význam. Takže my vlastně označení mobilní platby aspoň u nás na Mobilmány primárně chápeme takové to klasické přiložení mobilu k terminálu, pípnutí pomocí technologie NFC, případně pomocí technologie magnetického proužku, který už používá, kterou má Samsung integrovanou do svých smartphonů a vlastně provedení platby na mobilu. Spousta lidí říká, k čemu to vlastně jako je dobré, teď já už mám dneska pípací kartu, kde v podstatě ta funkčnost je stejná. Do jisté míry ti lidi mají pravdu, protože do 500 je vlastně úplně jedno, co tam přiložíš, nemusíš nikde nic ani potvrzovat, ani na terminálu, ani na mobilu. Na druhou stranu, pokud už se dneska rozšiřují mobily s čtečkami otisků, tak si myslím, že je rozhodně příjemnější přiložit prst na senzor, potvrdit platbu, než potom zadávat číselný PIN. Takže tohle může být jedna z výhod, proč nejenom platební pípací karta, ale přímo mobil. Druhá věc je, že na platební kartě taky nevidíte nějak, kolik plateb jste třeba už v tento měsíc udělali, není tam ta historie zobrazená, když to v těch aplikacích to máš. A dobře by se dá třeba platební karta už dneska přilepit pomocí nálepky na záda telefonu, takže máš stále jedno zařízení, tak si myslím, že tohle mít to přímo v mobilu je pořád elegantnější. Jde to obejít tak, že vlastně máš mobilní bankovnictví, kde vlastně se dostaneš k té své kredice a je to na pár kliknutí v aplikaci. Ty jsi zmínil tu nálepku. Je to, platíš mobilem, i když vlastně neplatíš mobil, platíš tím čipem, který tam máš přilepený. Nebude to nakonec obejít? Bude potřeba opravdu mít ty mobilní platby v tom smyslu, jak jsi to nastínil? Nebude to tak, že přiložím ten čip, který tam bude přilepený externě a pak se podívám přes bankovnictví, co se tam hýbe na tom mém účtu? Jako tahle varianta taky samozřejmě bude, ale většina těch služeb, které vlastně dneska už nám začínají vznikat a už na některých trzích fungují, což je Android Pay, Apple Pay, Samsung Pay, tak jsou založeny na v podstatě cloudové platbě, což vstupní branou pro tu platbu je stále terminál, ale už to není tak, že máš secure element uložený přímo třeba v těle telefonu jako hardwareové podobě nebo
nedej bůh, na SIM kartě. Naštěstí od tohoto trendu už se začalo upouštět. Před těma několika lety, jak jsi zmiňoval, když to začínalo, to bylo právě ono. To je důležitá věc pro to zjednodušení. Já jsem tady na začátku vypočítal 4 prvky, které tam vlastně musí být, 4 hráči, a tím, že se vyřadil operátor, tak se to vlastně zjednodušilo. A v podstatě už se vyřadil, dá se říct, i další prvek, kterým jsou výrobci mobilů, protože ty platby bývají už obecně zaměřeny tak na aspoň jednu celou mobilní platformu. Dřív, když to fungovalo většinou, Samsung byl v tomhle hodně aktivní, tuším, že to fungovalo i na nějakém Soňákovi, na Xperia Z-ku, tak vždycky prostě tam musel přijít do toho nějak vstoupit ten výrobce toho, řekněme, softwaru nebo té nadstavby, což byl vždycky teda ten Samsung nebo Sony, musel se domluvit s tím operátorem, operátor se musel domluvit s bankou, banka musela říct, jestli bude používat Visa nebo Mastercard. Vlastně každá i ta virtuální karta je pořád karta, která patří nějaké té karetní společnosti, byť ji tedy vydává banka, ale opravdu jste se mohli setkat s tím, že třeba jste chtěli nějaký typ účtu, chtěli jste radši Visa, no, ale zrovna platby šly jenom s Mastercardem. Takže tohle tam pořád zůstává, i vlastně jakoby Apple, Samsung a Google se musí domluvit v těch jednotlivých zemích s nějakou bankovní institucí. Naštěstí už ty velké nadnárodní instituce jako Citibank fungují ve spoustě států, takže tam je šance, že to bude to rozšíření, že bude mnohem rychlejší než v případě tady těch, řekněme, velmi úzce zaměřených plateb, které jsme tady měli v minulosti. Kromě toho velmi aktivní jsou i samotné karetní společnosti a vytvářejí si jakousi vlastní jakoby platformu nebo obdobu tady těchto služeb. U Visa už se půl roku mluví o tom, že u nás v České republice zavede první HCE, což jsou ty cloudové platby s komerční bankou. Letos už se to ale bohužel nestihne a mělo by to být někdy v polovině příštího roku. Tam to omezení je na platformu, bude to jenom s Androidem a jinak vlastně samozřejmě budeš tedy muset mít komerční banku a Visu, takže stále to není takové to univerzální řešení, ale to ani není jako úplně nějak na dohled. Myslím si, že to, kdo to dokáže opravdu zaštítit, řekněme, do té nejobecnější formy, tak je právě Apple, Google a Samsung, kteří působí všude. Apple Pay je služba, která byla představena už před více než rokem a už před koncem minulého roku se mluvilo o tom, že Apple Pay na jaře, na začátku roku 2015 přijde k nám. Ale úplně se tak nestalo. Co bylo špatně? Klasicky nezájem Apple? Určitě je to právě, řekněme, laxnost tady těchto firm, protože pro ně to zas až není, Bůh ví, jaký asi zdroj příjmů, hádám. Takže ano, oni chtějí zpříjemnit svým zákazníkům používání, řekněme, iPhoneu, potažmo iPadu nebo hodinek Apple Watch, se kterými jde taky platit, ale je jasné, že první jsou na řadě Spojené státy, pak hádám, že to bude Čína, jestli už Apple Pay možná v Číně už dokonce v těchto dnech je, v Evropě je to zatím Velká Británie, takže jasně, že mají převahu důležité trhy s velkou kupní silou. A to, že třeba v Apple Pay ještě dneska není Německo, že není ani v Android Pay, tak myslím, že svědčí o mnohem, že Česká republika bude až v několikáté vlně. Samsung a jeho služby Samsung Pay jsou na tom podobně, tam je zase tou laboratoří pochopitelně Korea, to se dalo čekat, a plus Spojené státy, a myslím si, že Samsung by možná mohl být jedním z těch rychlejších, kdo k nám ty platby dostane, kdo se postará i o ty, řekněme, menší trhy. Samsung u nás funguje docela ve velkém, takže proč ne? Já jsem byl hnedka v těch prvních letech členem jednoho toho pilotu. Ano. Měl jsem platit mobilem. Byl, myslím, s T-Mobilem a ČSOB, mám pocit. Takového něco, tuším. Mm-hmm. A měl jsem k tomu jeden mobil, který byl nějak upravený, a software ano. upravený a tak dále. A nejšilenější věc byla taková, že já jsem musel vstoupit do aplikace, tam zadat PIN a při samotné platbě jsem zadával jiný PIN. Aha. A každá ta, to mělo nějaký limit, takže já jsem stál ve frontě u té pokladny v nějakém tom supermarketu a teďka jsem říkal, ještě ne, teď by to mohlo být, takže jsem zadal PIN, ono to nevyšlo, takže jsem zadával po druhý a pak když jsem teda zaplatil tím mobilem, tak jsem ještě jako psal další PIN. A kvůli tomu jsem to úplně přestal používat, protože ta uživatelská zkušenost byla naprosto příšerná. Změnilo se to třeba s zavedením čteček otisků prstů? No jasně, tak čtečka otisků prstů, ale říkám, já to nemůžu posoudit, protože u nás Apple Pay nefunguje, ale právě čtečka otisků je to, co zrychlí celý ten proces, to, co ho udělá mnohem intuitivnějším a
pro uživatele velmi pohodlným. Takže opravdu, jestli jsou tam opět takové limity, jako u nás je třeba 500, tak pokud je to částka do toho limitu, tak v podstatě ty přiložíš. Můžeš to mít buď to úplně bez ochrany, anebo samozřejmě přiložit čtečku a v tom okamžiku ta platba proběhne. Stejně tak, jako když přiložíš pípací kartu a neděláš tam vlastně vůbec nic. Já jsem používal tehdy ten pilotní projekt komerční banky, Telefoniky tehdy a Samsungu s Vízou, tuším to bylo. No a skončil jsem, hádej na čem. No, jo, aktualizuje si software, ano, si to pamatuju. Že jsem aktualizoval Android, tehdy tuším ze 4.3 na 4.4 a najednou aplikace přestala fungovat, ale samozřejmě tím, že to bylo jako v podstatě lokálně na tom čipu té SIM karty, tak ono fungovalo vlastně jako bezkontaktní karta, takže on ten telefon, když byl... akorát jsi neměl přístup k informaci. Ano, on tam byl přesně, on ta karta fungovala v podstatě, pokud to bylo do 500, tak já jsem pípal s tím telefonem, byť na ta aplikace mě tam házela chybu a nefungovalo, ale prostě to ztrácí potom kouzlo celého toho řešení, takže opravdu je dobré mít tu aplikaci nebo celou tu službu v jedné jediné podobě, ať už je to Apple Pay, Samsung Pay nebo cokoliv, v ní mít možnost lokálně platit přes NFC na terminálu, plus ale třeba platit i v nějakých e-shopech online pomocí třeba QR kódu, čehokoliv. A myslím si, že až se někomu podaří tohle to celé implementovat do jednoho funkčního celku za nějakého rozumného použití, i včetně bezpečnostních nějakých zajištění, tak ten růst téhleté platební metody bude. Jak do toho všeho zapadají hodinky? Tuším, že Apple Watch hnedka to měli od začátku vlastně ve spojení s iPhonem a s Apple Pay. Ale teďka jsem v týdnu, myslím, Pebble oznámil Swissou něco takového. Ano, Pebble, Swatch to byly, Swatchky s Vizou. Ty už vlastně Swatchky, to jsou ty Bellamy, to jsou v podstatě velmi jednoduché hodinky a podíváš se na ně, vidíš, že mají jenom ručičky mechanické a řekneš si, čím jsou chytré. Jsou chytré právě tím, že mají NFCčko v sobě. A tam samozřejmě je výhoda v tom, že ty nemusíš už ani ten telefon lovit z kapsy, že ho necháš v kapse, ty hodinky jsou spárované s telefonem, ty přiložíš hodinky k terminálu, ten pípne a všechno se ti uloží do té spárované aplikace do mobilu. Takže později ty přístup k těm informacím být budeš, ale prostě nemusíš šaškovat u pokladny s mobilem a jenom přiložíš hodinky. To je podle mě naprosto nejpohodlnější a nejpřirozenější způsob. A samozřejmě to, jak výrobci zvládnou nebo nezvládnou implementovat NFCčko, třeba tyhle ty hodinky NFC vůbec nemají. Na druhou stranu, když jsem se díval, v čem jsou vlastně ty Bellamy chytré, říkám si jenom NFC, ale bylo vidět, že Swatch to má promyšlené a že okamžitě, co se dostaly hodinky do prodeje, tak nejdřív v Číně a teď vlastně tuším ve Spojených státech a ve Švýcarsku už si zase zajistil ty smluvní partnery. Byl prostě iniciativní, je vidět, že když ta firma, protože bankovní instituce o to zájem mají, ty samozřejmě chtějí, aby se platilo bezkontaktně, ale záleží opravdu vždycky na tom výrobci, respektive dodavateli toho softwaru a pokud on neprojeví nějakou snahu, tak to stále bude drhnout. Ale já doufám a tak jako se snažím predikovat, že v roce 2016 už by se u nás aspoň jedna z těch globálnějších služeb objevit mohla. Pokud zůstaneme u těch predikcí, tak Gartner říká, že v roce 2018 bude platit každý druhý v České republice. Respektive na vyspělých trzích, mezi které Česká republika patří minimálně po té stránce používání bezkontaktních plateb, ať už tedy pomocí karty nebo nálepky, protože 60% všech plateb u nás je bezkontaktních, což si myslím, že je docela slušné číslo. Pojďme teď na příslušenství. Máme tady tři kousky a vezmeme to z rychlíku. Máme tady Xiaomi Mi Band 1S, což je vylepšená verze, která má navíc senzor srdečního tepu. Ano, ten náramek je velmi elegantní, je to v podstatě takový ten způsob vloženého jádra, respektive tady toho modulu do silikonového pásku. Ty pásky se dělají v různých barvách, takže můžete mít jakou barvu prakticky chcete. Uchycení na ruku je taky docela pohodlné, je tam očko, jistí to ještě tady tato pojistka, takže to takhle zaháknete a drží to pevně. A i když se náhodou stane, že se to o něco takhle odchlípne nebo o něco zavadíte rukou, tak se to takhle zarazí a nespadne vám to z ruky. Já jsem takhle ztratil svůj první Sony Smartband, protože tam právě to očko nebylo, tak to si myslím, že je řešeno dobře. Já to vložím zpátky do... Ještě než to vložím, tak ukážu, jak se to dobíjí. To se asi taky nezměnilo. Dostáváte takovou tu koncovku se dvěma piny. Stejné jako u jedničky. Ano, tam vložíte Mi Band a druhý kousek do adaptéru a rovnou nabíjíte. Tady jsou tři diodky, které teď neblikají, protože v podstatě neprobíhá žádná akce. Myslím si, že je to vidět, jak jsou tam ty tečky.
takový tím mikrodrillem, mikrovrtáčkem vyvrtané. No a tady je samotný tedy ten senzor, což je stejný senzor, jako se používá na chytrých hodinkách. Všimněte si, že to vypadá prakticky stejně. Je tam nějaké prosvětlené čidlo a to bliká a na základě té odezvy to potom zpracovává data. Takže já to vložím dovnitř a ukážeme si, jak byla zase vylepšená i aplikace, která s tím Mi Bandem funguje. To si ukážeme tady na tomhle smartfonu. Aplikaci je prostě potřeba nainstalovat ručně přímo z webu miui.cz, protože samozřejmě v Google Play Store to nenajdete, Xiaomi u nás oficiálně nefunguje. Teď vidíte, že se synchronizuje obsah toho náramku, uvnitř je samozřejmě akcelerometr, takže vám to měří kroky. Jinak ta aplikace je tedy univerzální, slouží i pro další příslušenství, které už jsme tady v minulosti taky měli, třeba k chytré váze a dalším věcem. Tady v téhle té nabídce najdete v podstatě vše, co můžete dělat. My vyzkoušíme tu novinku, která je tady u toho náramku, což je tedy senzor srdečního tepu, abyste věděli, jak to pracuje, tak si to ani nebudu dávat na zápěstí a uvidíme, jak to bude pracovat. Za 5 sekund by se to mělo spustit a bude vidět, jak to čidlo pracuje, jak tam bliká to zelené světlo. Tak, teď nevím, jestli to na tu kameru vidíš, já to tedy na svoje vlastní oči úplně nevidím, ne, ale... Předtím jsme to viděli celkem jasně, ale nevím, co je špatně. Demo efekt, no počkej, já si to možná zkusím dát teda ještě na ruku a zkusíme to měření udělat znovu. Každopádně nelze změřit, ano, takže asi nám to prokoukl, takže možná minule jsme začínali na zápěstí, tak to věřil a pak to doměřil, uvidíme. Ještě jednou. Teď jakože měří a vidíš, tak už jsme ho oblafli. Oblafli jsme demo efekt, je to fajn. Princip je stejný jako u podobných optických měřičů, prostě prosvítí vám kůži a sleduje tam ty pulzy. Dokonce naměřil teď nějakou, řekněme, reálně vypadající hodnotu 82 ppm, tak to nevím, co to vlastně zaměřil, ale každopádně tady v této aplikaci potom máte všechny různé profily, které je tedy možné využívat s aplikací MiFit, můžete si zabezpečit smartphone pomocí toho náramku, v podstatě stačí už jenom jeho blízkost a nemusíte ten telefon odemykat. Když je náramek na blízku, tak se to prostě rovnou odemkne. Ale to je funkce, kterou už měl předchozí. To bylo už u té první generace, ano. Tenhle senzor srdečního tepu je vlastně jedinou přiznanou inovací verze 1S, ale můžeme si myslet, že na pozadí tam proběhla i nějaká optimalizace. Něco, co třeba nefungovalo optimálně u první generace, tak teď by mělo být vylepšené. Nicméně ten náramek je v prodeji teprve velice krátce, takže já jsem zkoušel hledat i nějaké zkušenosti, jestli je něco jinak, jestli je něco vylepšené. Já myslím, že tam zásadně nebude. Změnila se akorát cena oproti Mi Bandu jedničce, který se teď dá už dostat podle mě za 400. On se spíš nedá dostat úplně. Už se nedá moc koupit. U nás se doprodává někde, tak stál do 500, tak tenhle ten náramek pochopitelně začíná na vyšší sazbě. My máme Mi Band zapůjčený, Mi Band 1S zapůjčený od e-shopu xiaomiforsale.com. Tam je to za nějakých 785 korun. Pokud budete nakupovat třeba i v jiných e-shopech, tak ta cena se může pohybovat lehce pod hranicí 1000 korun. Ale pokud využijete ten senzor srdečního tepu, tak si myslím, že to může být docela zajímavé příslušenství. Půjdeme dál, půjdeme na ta sluchátka, která tady máme. Sluchátka, tohle je nová generace od Sony. Oni je představili v září na veletrhu IFA a mělo to být jakýsi přerod jejich sluchátkové řady. Oni dělali sluchátka, řekl bych, dobře, ale ne příliš atraktivně a měli hodně. Tohle má být kompletně nová řada, která má mít blíže k nakupujícím mladým. Tahle sluchátka se jmenuje Hear On. To znamená, že je dáte takhle nad uši. Ano. A Honza má i Hear In. Hear. Aha, to je slovní hříčka, pozor. Ano, je to taková slovní hříčka. Jako H-tečka, ear. Ear, jako ucho, ale dohromady. Jako... Dají se do uší. Jako s tím názvoslovím Sony úplně originální není, protože on, over a in používá i Samsung u svých sluchátek, nicméně nemá to asi nějak copyrightováno, takže proč ne? Pojďme ta sluchátka ukázat, jak to vypadá. Jsou mezi nimi, i když stojí oba ty modely stejných 5000, tak rozdíly jsou zásadní, řekl bych. Tohle jsou úplně jednoduchá, v uvozovkách hloupá sluchátka, pasivní. Prostě jenom připojíte k mobilu. A připojíte ke sluchátkům i tady za tento kabel, jack-jack, klasický. Zatáhni.
A jediné, co je tady vlastně, tak je tady ovladač s tlačítkem. Jenom pauza a play, ale každopádně vidíte tady čtyřpinový jack, což je fajn, protože sluchátka budou umět snímat i váš hlas, takže tady někde určitě bude mikrofon a vy se s nimi, ano, tady je dírka mikrofonu, takže budete moct používat na volání. No a o designu si udělejte představu. Z toho, co vidíte, co nevidíte, je, že se sluchátka dají složit, což je pochopitelně praktické. To, co vidíte, ten povrchový materiál, tak to je plást, ale ten most je velikostně nastavitelný a tohle, to důležité, to šasy uvnitř, to už je kovové, takže sluchátka jsou docela pevná. Ale tenhle ten plast je vlastně v efektu, řekněme, matného kovu, působí to docela dobře, až posáhnutí vlastně zjistíte, že to kov není. Stejně tak, jako tohle působí skoro jako kůže, ale opět, je to koženka a myslím si, že na tom není nic urážlivého, protože samozřejmě ta sluchátka nejsou koncipována jako prémiová, byť ta cena tedy je trošku už prémiově smrdí. Někoho by mohla urážit možná růžová barva, ale vězte, že těch barev je několik. Já tady hnedka na příkladu vidím oranžovou, tmavomodrou, tyrky jsou černou, žlutou, takže opravdu si můžete vybrat. No a 5000 ta sluchátka stojí proto, protože hrají skvěle. Za ty peníze stojí fakt za to, si myslím. A ještě tam došlo k jedné takové pěkné věci, že hned po tom veletrhu zářijovém vypadaly přepočty z oznámené ceny v eurech nebo v dolarech na nějakých 7000 korun. Takže to zlevnilo. Nakonec to přichází za 5000, takže řekl bych docela dobrá cenovka nakonec. A kdybych měl popsat zvuk, který ta sluchátka vyluzují, tak je to takové jako lehce vyheskané. Oni vlastně útočí na beat. Dneska všichni výrobci sluchátek útočí na beats, takže je to líbivé co do designu i co do zvuku. Má to lehce zesílené basy a lehce přidané výšky, ale ne tak přehnaně jako beatsy a hrají velmi přesně ta sluchátka. Ostatně důležitá věc, kterou jsme neřekli hnedka v úvodu, oboje sluchátka podporují high-res zvuk, což je fenomén, který Sony vlastně dostává i do svých smartfonů a mají tam na to hudební čipy. Takže samozřejmě primárně s použití s Xperiemi zamýšleno tady u těchto sluchátek, aby se dalo využít veškeré té práce se zvukem. U těchto Hear-In sluchátek je práce se zvukem ještě posílená o jednu velmi příjemnou funkci, což je digitální odstranění šumu neboli noise cancellation. A to probíhá díky tady tomuto, řekněme, nezvyklému modulu. Běžně na sluchátkách míváte pouze takovýto panílek a tady je navíc tady takový zapalovač, já tomu říkám. V podstatě se v něm skrývá baterka, která slouží k tomu, abyste mohli ten zvuk zpracovávat už přímo v těle těch sluchátek. Existují i sluchátka s digitálním potlačením šumu, která to řeší, takže to posílají do smartfonu, nebo ta baterka je výrazně menší, ale v tomto případě se Sony rozhodlo, že osadí takovouto větší baterii, která má tady i samostatné nabíjení pomocí micro USB kabelu. A samozřejmě je tady potom i ta nepříjemná věc, že pokud ta baterka dojde, tak tu funkci nebudete moct používat. To neznamená, že by celá sluchátka byla nepoužitelná. Tady na tomto panelu si jednoduše potom přepnete z pozice on, která je tedy s aktivovanou digitálním potlačením šumu, tak si přepnete do polohy off a máte, řekněme, běžná špuntová sluchátka. Tady ty mřížky, které vidíte na zadní straně těch náušníků, tak to jsou vlastně ty mikrofony, které snímají ten okolní hluk. No a potom se to... Zvukový procesor to ano, vlastně zpracuje. Ten to jakoby odfiltruje, nebo dá se říct, že vám pošle do uší ten zvuk zrealističtěný a odšuměný od toho, co je tam nežádoucí. Kdybych měl nějak zjednodušeně popsat princip vlastně potlačení šumu, tak určitě všichni víte, že zvuk je prostě takováhle vlnovka, jak se to jmenuje, amplituda... No, nějaká sinusoida. Vlnění to je. A ten signální procesor, ten zvukový procesor udělá to, že když je přirozený zvuk šumu, který přichází zven nad tou osou, tak sluchátka vám pošlou přesný obraz, přesné zrcadlo dolů a vám ve finále jde do uší ticho. Takové aktivní ticho. No, složitější je to samozřejmě v tom, že ta sluchátka ještě musí přidávat hudbu, přehrávat, takže tu ještě přidávají do toho signálu, pochopitelně. Tak tolik koutek populárně naučné fyziky. Já ještě vytahuji z krabičky příslušenství, které dostáváte k těmto sluchátkům. To je takový to
látkový, no, možná spíš umělinový sáček, který má tady ale takovou tu pružinu, takže do něj ty sluchátka jednoduše takhle vhodíte a on se zaklapne. Co ještě je zajímavé, a to si myslím, že je hlavní použití sluchátek s odstraněním šumu, použití v letadlech, takže tady vidíte adaptér do, řekněme, palubního systému v letadlech, kdy z těch dvou jacků se stává jeden a právě ta sluchátka s tou aktivovanou funkcí potlačení šumu můžete potom použít třeba proto, abyste se vyspali na delším letu, protože vám to odšumí i vlastně ticho. I když si tam nebudete nic hrát, tak budete mít opravdové ticho. No a jinak, co teda trošku se mě nezdá, tak je provedení tady toho zapalovače. Jednak tady to je až příliš blízko u těla telefonu. Tady tak ten... je to asi myšlené tak, že prostě to píchneš do telefonu, složíš to jako na záda a naraz to strčíš do kapsy. A navíc mám obavu o to, aby ten kabel, který tady do toho těla není, tam žádná jakási přechodová nějaká manžeta. Chybě tam taková ta bužírka, která vlastně udělá ten přechod z pevného dílu na ten kabel a tady prostě nic takového není, takže obávám se, že časem se to uvyklá. Jinak u všech sluchátek typu ear-in nebo tady hear-in doporučuji, a vlastně platí to i pro sluchátka na uši, nejdřív vyzkoušet, jak ti sedí v uších, protože nevím, jestli mám opravdu nějaké atypické uši, ale mě třeba tady tahle sluchátka, byť jsem vyzkoušel všechny čtyři páry velikostí těch náušníků, které jsou v balení, tak mi ani jeden prostě v těch uších nesedí, respektive kdybych se chvíli hýbal, tak jsem prostě tak mě ta sluchátka postupně vypadnou. Takže pokud nemůžete vyzkoušet přímo na prodejně, tak asi využijte možnosti nákupu přes e-shop, vyzkoušejte sluchátka, můžete případně, pokud vám nebudou sedět v zákonné 14-denní lhůtě, je vrátit. Ale to už je samozřejmě individuální věc. Takže oboje sluchátka, ať už Sony Hear On, tak Hear In za 4990. Na závěr dnešního dílu opět mobilní pavlač a v ní několik, řekněme, důležitých nebo zajímavých tématek, která se stala v uplynulém týdnu. Já asi rovnou začnu. No, já jsem právě chtěl navrhnout, že je to 3-3 teďka na téma, takže bychom si měli střihnout, jako, aby to bylo fér. Já myslím, že než si střihneme, tak už může být pavlač u konce, když se do toho rovnou pustíme. Budeme šetřit čas a máme tu loučení s tou mobilní platformou, o které jsme už tady lehce mluvili na začátku. Ne, opravdu to není Android, ten má stále masivní podíl, více než 80% na trhu, takže to ne, ale loučíme se s Firefox OS, což asi není úplně překvapivé, protože už od začátku, když se ten systém představil a viděli jsme ji naživo v prvních telefonech, tak jsme si říkali, to jako fakt. A tehdy jsme tady měli zrovna Nokia Asha, které byly takové polochytré a myslím si, že to mělo k sobě docela blízko, takže plnohodnotný systém mobilní podle mě Firefox OS nikdy nebyl a pokud měl ambice jim být, tak k tomu nedospěl. On ten systém, já marně přemýšlím, v kterém to bylo roce, když jsem ho viděl poprvé v Barceloně na nějaké tajné prezentaci. Před 2 lety to muselo být, protože to bylo právě ještě, když ho začínali vyvíjet. A tehdy to byla éra, kdy vlastně to byly ještě první roky smartfonů a kdy smartfon byl ještě jako docela drahá záležitost, i Android. Jo. A oni to mysleli tak, že oni srazí tu cenu, že bude prostě smartfon za 1500, za 1000 korun. Ale prostě než to udělali, tak to trvalo nějaké 4-5 let a tam se stalo to, že Androidy prostě dneska koupíme za tisícovku. Tam prostě pomalu zareagovali. Já chápu, že oni se snažili, protože Mozilla samozřejmě měla více aktivit a tohle asi nebyla úplná priorita, tak se snažili do toho projektu zapojit i další subjekty, což byli hlavně operátoři. A dohromady chtěli vytvořit takovou protiváhu už tehdy na velké síle nabírajícímu Google a už vlastně trhu s aplikacemi dominujícímu Apple, takže chtěli takovou nějakou vyvážit prostě tady tu hegemonii těchto dvou gigantů. Bohužel se to nikdy tak úplně nepovedlo. Podle mě tím hlavním důvodem je, že ty smartfony, ve kterých Firefox OS byl, tak byly naprosto low-endové, tam bylo normální rozlišení 320x480, nějakých 512 mega RAM a jenom dvoujádrový procesor, což samozřejmě jako samo o sobě úplně o ničem nevypovídá. Na druhou stranu i ty webové aplikace, což vlastně tedy způsob, na kterém byl Firefox OS založen, tak taky potřebují prostě něco na něčem běžet. Takže v podstatě už rovnou od začátku ty telefony byly určené pro rozvíjející se trhy a přesně ještě než nastoupil nějaký Android One, tak už tehdy dokázal Google nabídnout nebo výrobci pro Google nabídnout velmi levné smartfony, takže to prostě nestihli.
Já nevím, jestli to ještě nějak dál budeme komentovat, můžeme vzpomenout třeba na Alcatel Fire E, což byl asi tak jeden z nejvýraznějších telefonů, které se dali koupit i u nás, ale nemyslím si, že kdokoliv na tomto projektu nějak profitoval. Myslím, že historie ukázala, že věci, které se prosadí a které dávají smysl, tak vznikly zvláštně pro věc samotnou, že ta věc přinese něco nového. Tady to vzniklo z iniciativy Firefoxu a operátorů, kteří chtěli oslabit jako vliv Googleu, který prostě už strašně rostl, a Apple, kde z toho nic neměli a oni viděli, že by mohli prodávat aplikace a tak dále, že by se trošku dostali hlouběji do té platformy a to prostě fungovat nemohlo. Já bych možná ještě uvedl jednu věc v souvislosti s tím Firefox OS. Mozilla to samozřejmě neuvedla, takže končíme, zavíráme krám a už jako o Firefox OS nebude slyšet. Byla to opět taková ta typická tisková zpráva ve stylu trh se mění a my se mu přizpůsobujeme a reagujeme na to. A tak Firefox OS bude systém, který bude v budoucnu běžet v chytrých, v internetu věcí, to znamená ve věcech spojených s internetem věcí. No a pak až někde ve třetím odstavci byla zmínka, no a s tím taky končí naše iniciativy pro smartfony. Takže možná Firefox OS se stane platformou, řekněme, na úrovni webosu, který dneska běží v televizích. V ledničkách. V ledničkách, v kulmách, ve vytrhávačích chlupů do nosu. A tak. Takže právě řekněme takovou platformu pro ty méně náročné zařízení by Firefox OS mohl být. Pojďme dál. Ty se chtěl podělit, odkud jsi vytrhával chlupy teďka? Ne, já jsem si právě všiml u tebe něco, ale dobrý, pojďme dál. Já to potom vyřeším, doufám, že to není vidět takhle na tu dálku. Já tady mám krásná tři technologická témátka. Nejvíce mi líbil článek, který jsem psal o tom, jaký je nejdražší materiál. A já jsem začal u toho, jakože drahý materiál, že bude jenom jako perlička, že to je fakt drahé. Ale ono to dává i smysl a má to velmi blízko k technologiím a k mobilním telefonům, ku podivu. Tenhle materiál, což se jmenuje jakýsi fullerén, se to jmenuje, a je to v podstatě kulová mřížka z uhlíku. A uprostřed té mřížky je uvězněný jeden atom dusíku. A tahle látka, nebo tenhle fullerén, má unikátní vlastnosti, které umožní konstrukci ještě přesnějších atomových hodin. A to zase asi na první pohled není úplně jasné, k čemu je taková věc, jako atomové hodiny. Ale vězte, že na tom stojí třeba systém GPS, protože tam vlastně dochází k tomu, že ta GPSka měří signál, který letí ze satelitu na zem do toho přijímače. A jak dlouho ten signál letí, tak podle toho se určuje ta vzdálenost od toho satelitu. A jako změřit něco, co letí rychlostí téměř světla, tak je samozřejmě velmi těžká záležitost a přesnost tam hraje velkou roli. Takže když zpřesníte hodiny, zpřesníte i ten geolokační systém. A vědci, kteří vyvinuli tenhle materiál, tak říkají, že ve finále bychom mohli na základě této látky vyrobit geolokační systém s přesností na 1 mm. Tak ono vlastně dneska, když používáš smartphone nebo nějaký zařízení a ono třeba neumí GLONASS, což jako se o tom zase až tolik nemluví, tak se může stát, že tě zaměří docela nepřesně. A pokud by se takto podařilo zpřesnit, teď to funguje v podstatě na desítky metrů, dá se říct, ale pokud se to mění na milimetry, no, tak to bude velmi přesné. A to budeš vědět, kde třeba v rámci jedné místnosti přesně sedíš. Tam se mluví o tom, že by to mělo změnit automobilový průmysl a samoředitelné auta, která budou přicházet. A to v tom smyslu, že dnešní GPSka vidí dvě auta, která jedou proti sobě, ale už nevidí, jestli jsou v různých pruzích, jestli se minou, ale když budeš mít prostě od několik řádů přesnější informaci, tak jasně vidíš, že jedno je v jednom pruhu, druhé je v druhém pruhu a není potřeba aktivovat nějaké záchranné systémy, víte, že do sebe nenarazí. Já tady mám jednu informaci od soudu, už to začíná být trošku zase takové jako ohrané, myslím si, že jsme to tady řešili obdíl nebo v minulém díle, kdy jsme si říkali, že konečně pětiletý spor mezi Applem a Samsungem jako už dospěl ke konci, že Samsung je tedy povinen zaplatit, že už se jako neodvolá dál, nebo že už to přijme to rozhodnutí s tím, že tedy se už dál do toho nebude šťourat, ta částka se nebude nějak dál navyšovat, ani se do sporu nebudou přidávat nějaké další žaloby. A překvapení, Samsung přece jenom asi to úplně nezkousl a podává odvolání k nejvyššímu soudu Spojených států, což je Supreme Court, nevím, kde přesně teda sídlí, je to taková pěkná budova, vidím tady na fotce. Každopádně
Bylo by vůbec zajímavé, kdyby to ten soud přijal, protože ve Spojených státech od 18. století tato instituce nepřijala k projednávání žádný takovýto podobný spor založený na patentech. Takže si můžeme myslet, že je to zbytečná. Takže je to v podstatě takový pokus. Ale na druhou stranu je zajímavé, že v tomhletom sporu se na stranu Samsungu postavili společnosti Google, Facebook a eBay a podpořili ho nějakým, řekněme, dopisem k tomu soudu, aby se opravdu ten soud teda tím začal zabývat, že je to vlastně, byl by to velmi nepříjemný precedens, pokud by opravdu tenhle spor skončil tak, že Apple tedy má pravdu, Samsung zaplatí a nebudou k tomu nějaké další dodatky. Samsung, ten hlavní důvod pro obrácení se na nejvyšší soud uvedl, že porota, která řešila ten případ, takže dostatečně nebyla obeznámena s tím, jak vůbec posuzovat ty patenty, že jednoduše nedokázala odlišit, co je jenom obecný obdélník a co už je opravdu nějaký patent. Samsung taky zpochybňuje způsob vypočítávání těch škod, protože ono během těch 5 let se dá asi těžko určit, co ti 3 roky starý telefon a jeho případně skopírovaný design mohl ukrojit na ziscích. To je další věc. No a podle Samsungu nebylo právo v tomto sporu, který už teda byl rozhodnutý, tak nebylo interpretováno v souladu se současnou dobou. To znamená, posuzovalo se to, řekněme, na základě těch 5 let starých údajů a nebo toho, jak byl vnímán trh dneska, opravdu, kdyby se měl soudit každý s každým, když si to přirovná, že tehdy Samsung Galaxy S a tehdejší Apple iPhone, ten to byla 3Gčko už tou dobou, tak nebyly zas až tak podobný, když se podíváš na to z pohledu dnešního, kdy se některý telefony liší opravdu jenom v tom, jestli mají kruhový nebo oválný tlačítko, tak je pravda, že se zase na to díval ten soud trošku přísněji. No a právě Google, Facebook a eBay podpořili dokumentem Samsung a tvrdí tam, že pokud to rozhodnutí současné bude konečné, tak to povede v budoucnosti k absurdním situacím a může to mít zničující vliv na některé malé technologické společnosti. Což bychom si samozřejmě nepřáli, protože víme, že někdy v malé společnosti může vzniknout velmi zajímavý nápad. Takže o téhle kauzičce ještě asi uslyšíme. No, ale podle mě jako Samsung se tomu zaplacení nevyhne, možná bude mít teď, pokud ten soud se tím bude zabývat, tak třeba bude mít aspoň nějaké trošku sebeočištění, ale jinak peníze bude muset zaplatit. Já tady mám zprávičku o nejmenším senzoru na světě, když je to možná trošku nadsazené, protože existují i menší. Tenhle je velký asi jako sezamové zrnko, prostě nějaké 2 mm, takhle to tam drží na špičce prstů. A tenhle senzor může třeba měřit teplotu. A unikátní na něm je to, že nemá baterii, že je napájen okolním rádiovým signálem, což zní naprosto skvěle. Bohužel musí k tomu být speciální router, který jako to napájí tím rádiovým signálem. A bohužel musí být 2,5 cm jako od toho senzoru, což prostě úplně nedává smysl. Nicméně vědci říkají, že to je prostě současná fáze technologie, že do roka tu vzdálenost zvětší na metr, což už by pro některé aplikace jako dávalo smysl, a že do budoucnosti se to zvětší až na 5 metrů, což už by dávalo smysl, když si budete chtít měřit teplotu třeba v domácnosti a budete tam mít rozeseté ty senzory někde po místnosti, tak uprostřed prostě bude jedna nějaká antenka, která bude ty informace z nich sbírat a nebudete v tom muset měnit baterku. No a já tady mám ještě poslední krátkou zprávu, ta je ze světa spekulací a informací o tom, jakou výbavu budou mít nadcházející vlajkové modely. O Samsungu Galaxy S7 už se mluví docela hojně, takže by to možná napovídalo, že jeho představení nemá být úplně daleko. Asi to ještě nebude na veletrhu CES v Las Vegas, ale podle mě to nebude ani na veletrhu MWC 2016 v Barceloně, což už by byl asi příliš pozdní termín, takže můžeme očekávat, že někdy mezi koncem ledna a začátkem února by Samsung mohl udělat samostatnou představovací akci, ale to jenom tak na okraj. Tady ta informace mluví o tom, že by jeho nový vlajkový model měl dostat Force Touch display, což není až tak s podivem, protože už to má Apple, už to má Huawei, už to má dokonce i ZTE, byť tihleti dva čínští výrobci to nedokážou úplně vytěžit ten potenciál. Nakonec ani u Apple ještě nejsou všechny ty aplikace schopné toho displeje a Force Touch ovládání využít, ale rozhodně to tam je v
řekněme, nejpokročilejší fázi, tak je jasné, že tahle ta technologická novinka Samsungu jako jednomu z lídrů nesmí uniknout. No a samozřejmě se nabízí otázka, jak to Samsung dokáže využít. On má celou svou vlastní nadstavbu TouchWiz, takže předpokládáme, že v ní něco implementuje, co by mohlo ty funkce využívat. No, zajímavé bude, jak si poradí technologie Force Touch zároveň se zahnutým displejem, protože vlastně jsme zatím měli ten telefon, respektive tuhletu funkci jenom u telefonu s rovným displejem, takže si třeba i v tom ohbí to bude reagovat. Hmm. To bude ještě docela zajímavé, protože že bude edgeová varianta S7, to už je celkem téměř jisté. Jasná věc. Já tady mám jednu krásnou citaci z MIT, což je Massachusettský technologický institut prestižní. Oni říkají, že elektronika je suchá a tvrdá, kdežto lidské tělo je měkké a mokré. Ale tím myslí živé lidské tělo. Živé, ano. Ano. Takže si právě tyhle dvě věci moc nerozumí. A oni právě vymysleli jakýsi hydrogel, což je něco mezi obalem, pláství a gelem. A vtip je v tom, že do toho gelu dokážou ukrýt malé senzory, malé robůtky, které mohou dělat různé věci, jako je měření teploty, dávkování léků, mohou tam být různé kanálky, takže by se třeba ten od vás nemusel převazovat, nemusel by se vyměňovat, protože ty robůci by tam pracovali v tom hydrogelu a ošetřovali by rány v uvozovkách. Takže na tomhle teďka pracují v Massachusetts a mně to přijde jako krásné. No ale asi je to zase hudba budoucnosti vzdálená, ale jako technologická zajímavost určitě. Ale tak třeba, když tam nastrkají teploměr nebo senzory na měření teploty, tak to je celkem jako věc, která by se asi dala realizovat, takže třeba v blízké budoucnosti. Pro dnešek všechno. Příští díl Týdne mobilně, který vás čeká vlastně mezi svátky, tak si myslím, že bude velmi zajímavý, protože jednak v něm uvidíte mnohem víc lidí než jenom nás dva. Budou tady naši kolegové, spolupracovníci, redaktoři. Každý z nich vám řekne, jak nahlíží na ten vlastně téměř už uplynulý rok 2015. No a takže ta témata budou velmi různorodá. Já si myslím, že se máte na co těšit. Doufám, že se uvidíme i u příštího posledního dílu Týdne mobilně pro rok 2015. Pro tentokrát hezký zbytek dne a víkendu. Na viděnou. Na viděnou.